Dnes budeme vařit v multifunkčním tlakovém hrnci Tesla K70 takovou věc, která se spíš hodí do vánoční období. Kroupy. Takže uděláme si houbové krupeto, něco na způsob houbového kuby, akorát pak ho nebudeme tak jako zapékat jako v troubě, jak se klasicky dělá, ale uděláme si ho vlastně v tlakovém hrnci. Rozehřuju si tlakový hrnec. Dám si smažení a před volbama si zesílím naplno sádlo. Babičky říkali, že jiný tuk neexistuje. Měli pravdu. Takže rozehřejeme, rozpálíme sádlo. Dáme cibuli. Zvolil jsem zase krájení na plátky. A pak přidáme kroupy a houby. Houby mám čerstvé v létě, ale v zimě většinou buď zavařené, sterilované, anebo mražené. A aby to fakt vonělo, tak sušené. Ty si jenom namočím, nemusím je vařit. Honěže vlastně budu vařit v takovém hrnci Tesla. Kroupy zvolil jsem číslo 7. Jsou jemnější, nejsou tak velké. Když je zabíjačka, tak se dávají desítky, ale ta sedmička je optimální. A zase dochucení kmín, majoránka, sůl, pepř. A zaleju všechno vývarem. Ne vodou, ale vývarem. Bude to mít takovou silnější chuť. Tak, sádlo se nám rozpálilo. Takže dáme spěnit cibulku. Takže jenom jemně orestujeme, aby tak změkla, jakoby, jo. Spěnila se. Nepotřebujeme smaženou cibuli. Tím, že na plátky, bude nám dělat takovou mozaiku pak v těch kroupách. Takže jakmile změkne, budeme pokračovat dál. Dám tam pak oboje houby. V každém případě, pokud nebudou čerstvé, budou sterilované, mražené, tak je vykapat, nakrájet, jak jsem říkal, sušené, pouze namočit. Oboje houby jemně pak orestnu v té cibulce změklé. Oni se zatáhnou a zase si drží tu svoji chuť. Když budete mít sterilované houby, a ne domácí, ale kupované, tak je propláchněte možná i dvakrát, poněvadž někdy mají takovou solnou, kyselou chuť po tom nálevu, kterým je, jako jsou udělané. Tak aby se to pak nedostali do těch krup, poněvadž pak by to už nebylo tak dobré. Cibulka tam měkne krásně. Ještě chviličku. Můžeme přidat houby. Na vůni sušené. Kmín. Houba potřebuje kmín, aby měla chuť, takže kmínu nemusíte šetřit. Opět používám teda drcený nebo mletý, aby vlastně se rychleji rozvonil, ale zase je to i z toho důvodu, aby když pak do toho kousneme, tak aby nám nezůstal mezi zuby. Ještě toho kmínu. A tohle množství až jednu polévkovou lžici, vůbec se toho nebojte. Teď to trošinku zasolím. Když budu používat vývar, který může být už ochucen, tak jenom trošinku, čili dvě lžičky. Půlku lžičky pepře. A proprané kroupy. Kroupy doopravdy dobře properté, tak jako rejži třeba. Nebudeme z toho dělat jelita nebo podobné věci, takže nepotřebujeme, aby nám lepily, takže doopravdy, aby se proprali. Vše takhle zamíchám.
zaleju odměřeným množstvím na půl kila krup zhruba litr vody nebo vývaru. Zamícháme, přikryjeme poklicí, cvak, a přepneme na zrno. Zhruba 30 minut. A necháme vařit. Krupeto nám právě dovařilo, takže si zase pustíme tlak zrnce. Když jste byli teď tady se mnou, tak krásně cítíte ten knín a ty houby, jak se uvolňují z té páry. Takže to krásně tady zavonilo. Kdyby se nadal ještě hřebíček badián, tak by řekl až vánoční atmosférou, ale máme krupeto. Ještě stále nepoušá už. To bych zdůraznil, že tato bezpečnostní pojistka je velmi šikovně vymyšlená. Když se vám bude zdát, že tam té vody je hodně, tak na program smažení ji necháme odvařit bez pokličky. A vzhledem k tomu, že to je jakoby risotto, třeba italské, tak vlastně, když to takhle zamíchám, tak vidíte, že té vody tam se zdá, že tam byla, ale není. Jo. To krásně mazlavé, tak jako italské risotto, čili krupeto, ale máme české risotto z krup, hub, jako vánočního kubu. Takže krásně to voní. Opět ochutnáme, dochutíme. Teď to provoníme ještě majoránkou. Sůl je výborně, takže zase drhnutou majoránkou. Zase podle chutí, někdo má rád víc, tak dá víc. Někdo jenom trošinku, ale majoránka by tam měla být na každý pár. A krásně to vypadá, krásně. Přesně takhle jsem si to představoval. No a můžeme začít servis. Budu servis dělat zase do talíře, jakoby na polévku, do hlubokého talíře. A trochu netradičně ho udělám. Takže si udělám takový jakoby důlek. Tím, že krupeto může být příloha, ale teď to máme jako hlavní chod, tak vlastně si ho zjemním pak jenom salátem. A můžu dát trošku rukolového salátu, který je takový mírně pepřený, chuťově, z rajčátky. Trošinku jenom zastřiknu oliváčem a balsamickou redukcí jenom na ten salátek. A v této kombinaci vám to bude 100% chutnat jináč než jako houbový kuba. Takže krupeto, houbové krupeto se salátkem. Dobrou chuť.